Mojžíš s Áronem pak předstoupili před faraona a řekli, toto praví Hospodin, Bůh Izraele, propusť můj lid, ať mi v poušti slaví slavnost. Farao však odpověděl, kdo je Hospodin, že bych ho měl uposlechnout a propustit Izraele. Hospodina neznám a Izraele nepropustím. Řekli, potkal se s námi Bůh Hebrejů. Dovol nám nyní odejít do pouště na vzdálenost 3 dnů cesty a přinést oběť Hospodinu, našemu Bohu, aby nás nenapadl morem nebo mečem. Egyptský král je okřikl, proč, Mojžíši a Árone, odvádíte lid od jeho prací? Jděte za svými robotami. A farao pokračoval, hle, lidu země je teď mnoho, a vy chcete, aby nechali svých robot? Onoho dne přikázal farao poháněčům lidu a dozorcům. Pro příště nebudete vydávat lidu slámu k výrobě cihel jako dříve. Ať si jdou slámu nazbírat sami. A uložíte jim dodat stejné množství cihel, jaké vyráběli dříve. Nic jim neslevujte, jsou líní. Proto křičí, pojďme obětovat svému Bohu. Ať na ty muže těžce dolehne otročina, aby měli co dělat a nedali na lživé řeči. Poháněči lidu a dozorci vyšli a ohlásili lidu, toto praví farao, nedám vám žádnou slámu. Sami si jděte nabrat slámu, kde ji najdete. Ale z vaší pracovní povinnosti se nic nesleví. Lid se rozběhl po celé egyptské zemi, aby na strništích sbíral slámu. Poháněči je honili, plňte svůj denní úkol, jako když sláma byla. Dozorci z řad Izraelců, které nad nimi ustanovili faraonovi poháněči, byli byti. Vytýkalo se jim, proč jste v těchto dnech nevyrobili tolik cihel jako dříve? Dozorci z řad Izraelců tedy přišli a úpěli před faraonem, proč se svými otroky takhle jednáš. Tvým otrokům se nedodává sláma, ale pokud jde o cihly, poroučejí nám, větší než dělejte. Hle, tvoji otroci jsou byti a tvůj lid bude pikat za hřích. Farao odpověděl, jste lenoše líní, proto říkáte, větší než pojďme obětovat Hospodinu. Hned jděte dělat. Sláma vám dodávána nebude, ale dodávku čihel odvedete. Dozorci z řad Izraelců viděli, že je s nimi zle, když bylo řečeno, nesmíte snížit svůj denní úkol výroby cihel. Když vycházeli od faraona, narazili na Mojžíše a Árona, kteří se s nimi chtěli setkat. Vyčítali jim, ať se nad vámi ukáže Hospodin a rozsoudí. Vy jste pokáleli naši pověst u faraona a jeho služebníků. Dali jste jim do ruky meč, aby nás povraždili. Mojžíš se obrátil k Hospodinu a řekl, panovníku, proč jsi dopustil na tento lid zlo? Proč jsi mě vlastně poslal? Od chvíle, kdy jsem předstoupil před faraona, abych mluvil tvým jménem, nakládá s tímto lidem ještě hůře. A ty svůj lid stále nevysvobozuješ.